připravila jsem si 3-4 jablíčka. Jedno už jsem si oloupala. Teď ho budu krájet na kolečka. Tak kolečka musím šikovně zbavit jadřinců. Kdybych tak věděla, kolik těch koleček budu potřebovat, ale já to nevím, jak mi to vyjde. Jsem si na sebe něco vymyslela, ale s tímhle
to udělám jinak. Uvidíme, jak mi to bude vycházet. No jasně, přesně jsem si to myslela.
rozbalím se svůj silikonek. Na silikonek si dám svoje oblíbené rozválené listové těsto. Tak, hej, hop. Dobře to vypadlo. Ale teď. Podařilo se mi ty čtverce vyskládat na plech a takhle do prostředka položím vždycky jedno to kolečko jablíčka. Dáme takhle.
No, vystačily mi ty kolečka. Na ten jeden plech mi vystačily, výborně. Troubu jsem si zapnula na 200. Teď ještě trochu z kořicového cukru. A jdeme do trouby. Ty zbylé tři kousky jsem pokladla zase pro změnu těmi jablíčkovými dílky. Tak tady mám představu, co by asi mělo vzniknout po upečení. Tady se nechám překvapit. A takhle to těm jablíčkům v troubě sluší. Tady máme hotové naše jablkové kostky. Dobrou chuť. Tak, dílky už jsou taky hotové a taky se hezky povedly.